Já jsem ohromně rád, že nadační fond Nevron vůbec vzniknul a že, jak já tomu říkám interně, malé Nobelové ceny jsou v České republice udělovány a já bych byl hrozně rád, kdyby z toho vznikla skutečně významná tradice, která bude podstatným přínosem pro motivaci českých vědců. Považuji vědu jako velice výkonný potenciální zdroj další prosperity této společnosti. A druhá věc je ta, že nepovažuji za rozumné, aby vědci byli financováni složitými penězovody, kdy peněze z našich daní plynou přes složité přerozdělovací mechanismy a podstatná část se jich ztratí. Hrozně rád bych oboru fyzika rozuměl a říkám si, že až jednou budu mít čas, tak se pohroužím studiu tohoto předmětu, který jsem sice absolvoval kdysi dávno ve škole, ale to bylo jen takový, řeknu, trošku něco mezi demem a vystrašením a teď bych to rád pochopil.